Tak já mám teda samojeda, ten je teda bílej, asi moc bílej nebude, až doběhnem. Bude to bezvadný kos? Prší bahno, tak je to velká změna. Proč jste začali s kanikrosem? Tak já jsem začala, protože si ke mně přidal pes, našla jsem ho. A ten pes je hodně aktivní, ráda běhá, je to magor. Je to super, skvělí lidi, baví nás to. Kolikátí místo dneska? Ale vůbec nevím, ale budu rád, když to doběhnu. Krásně se běželo, darovi, mě už trošku hůř. Ty bahenní lázně jste si krásně připravili. Super předbíhání, super tráť, perfektní. Podmínky taky super. Bláto všude, ale dobrý, mě to baví tenhle. Jsem asi v životě takhle rychle neběžela.